přemýšlet o tom, a jak to zařídit, aby ty dvě kola jeli teda společně, aby si to navzájem překáželo, no a pak si to pomáhalo. Možná ještě, když se posuneme k dalšímu slajdu, se budeme teď bavit o poslání firmy, tak pojďte ještě říct takovou úvahu. Tak mám nějaký z okolí, mě tam padají do prostředí té firmy nějaký vlivy, nějaký informace, a já podle nich dělám strategii. Což ta strategie v lepším případě má podobu nějakých uzavřených cyklů. Jo? Něco naplánuju, zjistím, jestli funguje, a v případě, že to nefunguje, tak opravdu. Vlastně, a já se ale tím pomocí té strategie chci dostat někam, nějakým směrem. Ten směr by se dal nazvat vize. To je nějaký dlouhodobý cíl, který ta firma má. A ten cíl vlastně, on nemůže být nějaký moc konkrétní. Jo. Co se týče vize, tak takový jako vize typu budeme mít v roce 2020 obrat 14 miliard, to není vize. Jo. To může být nějaký součást popisu, ale ta vize tam je proč? Proč firma potřebuje vizi? Měla směr a ono to je zároveň zdroj motivace. Jo, tady na něčem makám jako mraveneček, ale potřebuji vidět někam dopředu, že to je něco, kvůli čemu mě stojí za to makat jako mraveneček. Čili ta vize musí být taky motivující a měla by být motivující pro ty lidi. Jo, čili vize typu budeme jednička na trhu nebo vyděláme tolik a tolik peněz, to jsou vize, které možná budou motivující pro vlastníka, ale pro toho člověka, který tam má pracovat, to asi bude zajímat něco trochu jiného. Čili ta vize to je nějaký zdroj motivace, směr, něco, abychom věděli, kam se máme snažit. To někdy popisuju na tom, že když byste se rozhodli, že si postavíte nový barák, tak ta vize je, že když jako se za ním zavřu oči, tak mám představu, jak ten barák vypadá a jakou má fasádu a kolem toho, že tam lítají děti, psy a zahrádka, ale to, jo, že to je obraz nějaký. A že to je ta motivace, ta představa, že až to budu mít, tak to bude takhle vypadat. Kdyby ta vize nebyla, tak ten opak nebo ta druhá strana je, že si představím tu práci, kterou kolem toho budu mít, a jediné, co budu mít v hlavě, je ta hrůza toho skoordinovat všechny stavební činnosti a zaplatit to a hypotéka a průsery. A to není motivující. Motivující je ten obrázek toho, když si to vymaluju. Jo? Jsou to takové jakoby zhmotněné sny. No. Tak to je ta motivace, o které mluví. A teď vlastně ta strategie, ona vám takhle jako běží v nějakých cyklech a vy to vždycky jako upravujete a posouváte se a zjišťujete, jestli pořád to je ve směru té vize, nebo jestli se vám nahodu ta vize taky nepohnula, protože ono se může stát, že se změní podmínky, vy s tou vizí hnete a takhle vám běží nějaký cykly té strategie, který už jako vlastně přizpůsobujete konkrétní podmínkám. No a pak je tam ještě jedna věc a to je poslání. Zatímco ta strategie se může docela často upravovat podle toho, co se vám děje v prostředí, tak to poslání by mělo mít nějaký stálejší charakter. Jo, to poslání už je vlastně napojené částečně na kulturu, na to, jaký hodnoty v té firmě vyznáváme, proč tady jsme, na co jsme zaměřený. A to by mělo být naopak zase stabilnější věc, poslání, něco, co tu firmu trochu ukotvuje v tom prostředí, abychom věděli, kam ještě jít, kam nejít, co jsou informace, které jsou pro nás důležité, co naopak bychom neměli dělat. Jo, aby se vám nestalo, že když ta firma nebude mít jasný poslání, no, tak já nebudete mít firmu, která bude zaměřená na vysokou přidanou hodnotu, spolehlivost, kvalitu a najednou kolem vás bude příležitost, hele, ale teď je zrovna krize, na trhu je poptávka po laciných produktech, které teda jako tu kvalitu mít nebudou, ale my na tom vyděláme. Začnete dělat laciný produkty a teď jako všichni ty zákazníci, kteří od vás brali ty drahý, spolehlivý produkty, tak si řeknou, hele, oni to nějak asi bychom si měli pohlídnout po někom jiným, no. Protože tohle ne. A pojďte se teďka podívat na to poslání trošku konkrétněji, jak se to poslání dá popsat. Těch způsobů je hrozně moc a žádný není nějaký jako jediný správný, ale zkusili jsme tady do toho shrnout několika otázek. Jedna věc, kdo jsme,
neboli co ta firma vůbec dělá, na co se zaměřuje, co jsme zač, jaký máme zainteresovaný strany, jak se vůči ním chceme chovat. Tam zase nemusí být úplně všechny ty zainteresované strany, co jste zrovna přemýšleli, ale ty důležitý a jak jste vůči ním nastavení. Jo, pozor, když se přemýšlí o poslání, tak nepoplíst poslání firmy, což je něco, podle čeho se ty lidi chová, jo, uvažujou, s nějakýma marketingovými materiálama, kam se do těch poslání dávají pouze takové ty věci, které vypadají hezky a dají se publikovat veřejně. Jo. Zatímco to poslání, to je opravdu, jak ty lidi chovají, co si myslej. Jo, například třeba dělali jsme pro nějakou firmu kamionovou a tam největší frajer byl ten, dokázal ukrást nejvíc nafty. No, tak to se samozřejmě nikde veřejně neřekne, ale ty šoféři to tak mezi sebou měli, že jako, to je opravdu číman, ten dokázal stáhnout, já nevím, 100 litrů za týden a chovali se podle toho. No, tak potom bohužel teda jim to přeleze až do nějakého toho základu, do nějakých vzorců chování. Čili to, jak se chceme vůči stranám zájmově chovat, tak asi najdete na webu a v materiálech propagačních všelijaký proklamace, ale důležitý, jak se opravdu vůči těm zainteresovaným stranám ta firma chová. Co děláme? Je to i nějaká vyladěnost vůči těm stranám. My jsme jednou dělali Reus jiná tiskárna a oni se dostali do takové situace, že nutili v vozovkách své lidi, aby vůči zákazníkům byli opravdu vstřícní, neustále hledali, co ten zákazník by chtěl jiného, jak pro něj dělat 100% servis, jak rozkryt jako i tu nejmenší potřebu, která zatím je, ale na druhou stranu nutili zase víceméně ty stejné lidi, aby na svoje dodavatele byli fakt jako psi, jo? Aby je víceméně sedřeli o každý desetník na papíru, aby je nutili za ně dělat veškeré služby. A tam se ukázalo, když jsme jako dlouho s nima debatovali, že to nejde, že ti lidi nedokážou jednou hlavou dělat obě věci. Jo? Že je hrozně těžké na jedné straně přemýšlet o zákazníkovi o tom, jak být flexibilní, a na druhou stranu sekat dodavatele, nepřemýšlet nad tím, jaké on tam má potřeby a no. A zrovna už se říkal, Kaufland nás seká, že by vám to nikomu nepřál. A jeho jich slogan je z lásky v Česku. No. Jo. Ale on toho fakt prodá nejvíc, takže asi jako se jim flexibilně neví. A to je možná jiný případ, jo? Možná jo, no. To, o čem ty mluvíš, tak to je ten rozpor mezi marketingovou proklamací a chování té firmy. No jo, ale jako on svý zaměstnance tam dobře. Sice nevím, jestli úplně ty nákupčí, ale ty spodní zaměstnance tam měli drahovičku a nechtěl bych tam dělat náhodou. Je to strategie, kterou si vybrali, nějakým způsobem jsou schopni zatím tady udržet. Já myslím, že to přišlo malinko v rozporu a chtěl jsem říct, ale on to může fungovat, protože jako ne, že vůbec se mi to nelíbí, já jsem na to vytej, ale prostě asi to funguje, protože to vidím na těch prodejích. Akorát, rozumím, akorát se vžijí do situace, že by si najednou mohl nebo našel cestu, jak to zboží prodávat jinde, jiným zákazníkům, jiným způsobem. A teďka kapacitně by si měl zvažovat, jestli se ti to vyplatí nebo nevyplatí. Tak pravděpodobně v tu chvíli z tohohle řízce odejdeš a půjdeš ten svůj biznis realizovat jinde, protože ty vztahy, které tam budou, pro tebe budou v tom okamžiku nepřijatelné, neakceptovatelné. Rozumím, v tvém biznisu je to takhle. Ono, já když jsem popisoval tu tiskárnu, tak to byla firma, řekněme, o 20 lidech, kteří se specializovali na nějaké hodně rychlé dodávky, to znamená, dneska jim byli z Brna, nebo jsou z Brna, dneska objednal u nich někdo nějaký tiskový materiál a byli schopni druhý den jim to do té Prahy zavést i se servisem a se vším, s přebalením a podobně. A vedle toho potřebovali dodavatele, kteří budou stejně flexibilní jako oni, aby dokázali kdykoliv jim to přivést. Ale
chtěli po nich, aby to bylo úplně nejlacinější, nechtěli se s nima vůbec bavit, nutili je k věcem, které pro ty dodavatele přestaly mít smysl. A ono to nejenom narazilo na to, že ti klíčoví jim řekli, hele, ale tohle dělat nebudem, protože to skoro není fér, ale ono to začalo narážet i na ty lidi. Že ten člověk, který se na jedné straně bavil se zákazníkem, že mu jako nešlo přes ústa, aby takhle na druhou stranu s člověkem, který taky pro něj byl partnerem, tak aby se začal chovat úplně jinak. Jo? To je o tohle vyváženosti jsem se snažil mluvit. Já jsem chtěl říct, že existuje něco jiného. Oni to vědí, to není nic náhodného, oni prostě se soustředují na to, že prostě ty budeš prostě prostě dodavatelé a my se za to dobře zaplatíme, jako rozhodně to mají smáky, protože to funguje, že jo? A když se takhle spopravíme na takový den. Jo, tady prosím, tam byla referenci vlastně do firmní kultury, ne? Že já něco teda proklamuju, ale zároveň teda tomu člověku říkám, hele, jako tady nám doma platí tohle, ale venku to neplatí. A ještě oni to dělají tak, aby ti lidi byli jenom nákupčí, že jo? Oni se zase na druhou stranu nedostanou s tou další skupinou nebo s tou zainteresovanou stranou příliš do kontaktu, že jo? A je proč, že tam je určitě výraz větší fluktuace, než bude podobně, že jo? Protože buď to je jenom po penězích, někde pořád to zaplatí, ale takže tam se nemůže nikomu dělat dobře, jo? Prostě v Kauflandu se udělal tam nás vždycky separátní zasedačka třeba v Tesku, tam jsme do těch zasedaček chodili, že jsme šli přes těch hlavní kancelář, no, to je neuvěřitelný, jako prostě kolik lidí se vede do jedné haly. Tam má člověk prostě, tam jsou stoly, přepážka z obou stran, a má ani metr, prostě. Říká, že ty slepice v evropských klecích jsou na tom líp, jo. Jo. To pak jako tam... Mm-hmm. Nevím, že No, ono jenom, aby že to, co tady David říkal, byl příklad z jedné firmy, kde ta kultura je kompaktní, páše tam 20 lidí, to nebyla žádná absolutní pravda. Jsou firmy, kde to mají rozdělený a mají tam různý kultury v různých částech. Jo. To zase samozřejmě může být, ale důležitý je, že vlastně to chování... Cože? Sorry, já mám taková pozornost, že v tom Kauflandě je to asi tak, že jedna část firmy kultury je taká, že milují Čechy a druhá nenavidí. No, to už jsme pak v kulturách, jo, ale samozřejmě tyhle problémy v řadě firm jsou, zvlášť když tam jsou různý divize a každá ta divize má úplně jinou kulturu a jiný způsob chování a oni se pak mezi sebou nemají rádi ve městské firmě a vůbec ten důvod, proč by spolu měli být v jedné firmě, se vytrácí, jo, to, takovýhle problémů je hodně. Ale vlastně ono tady vidíte, to poslání by vám mělo pomáhat v nějaký integraci, jo, že vlastně by ty lidi taky líp chápali, proč se takhle chováme, proč je tohle nastavení důležitý, proč třeba to, že se snažíme vždycky dodržet nějakou 100% spolehlivost, tak proč na té spolehlivosti tak závisí, jo, proč je pro nás důležitá. To jsou takové ty věci, které vlastně, pokud ty lidi budou na tyhle otázky odpovídat stejně, tak to poslání plní nějakou svou integrační roli. V chvíli vám na to každý odpoví něco jiného, protože si myslí něco jiného, že by ta firma měla dělat, tak vlastně tam není dobře vykomunikovaný, jaká je nějaká dlouhodobá strategie, o co se ta firma snaží, a velmi často tam pak dojde k tomu, že ty lidi se mezi sebou přetahujou, každý dělá nejlepší, co umí, a je to jenom proto, že neměli čas si to mezi sebou vyříkat a nevědí, kam ta firma jede, a každý by to chtěl táhnout někam jinam a nevědí, proč si tak nerozumí vlastně, protože na to nenastal, neměl na to prostor si to vyjasnit mezi sebou. Něčeho směješ, tak... Aha, jo. No. Pak tam bývají takové věci, na jakou část, kterou se zaměřuje, jaký potřeby zákazníkům, co k tomu pomáhá, což zase je takový, zase všechno to je jenom filtr. Jo? Vidím nějakou příležitost, je to příležitost pro nás, nebo je to příležitost pro někoho jiného. Máme tímhle směrem, nemáme tímhle směrem, kam jdeme, jaký hodnoty ctíme. Čiže je to takový jako přehled. Jak to poslání ve firmách bývá? Máte takovýhle poslání někde napsaný? Jo. Někdo říká jo, taky. Nejste vy z jedné firmy náhodou? To nemáte?
Ono, to, že ho máte napsaný, ještě neznamená, že je funkční. Často... Sapeli ho určitě má, ale protože o tom nevíš, tak možná dneska už nebude funkční. Že ono, ale možná za pátrej, no, někde na intranetu. No. Ono ve finále vlastně to poslání je to... Ono vlastně to poslání je potom takový ten důvod, proč tam ty lidi rádi dělají. Tady tahle ta parta mě vyhovuje. Z nějakých důvodů. Ono to rezonuje s mýma nějakýma hodnotama, s tím, co já rád dělám, co si myslím, že by mělo být, že by mělo se dělat správně, tak to je vlastně potom takový nějaký, že se to poslání firmy potká s vnitřním nastavením těch lidí. To je ten ideální stav, ke kterým by to mělo jíst. A tím pádem taky to, že to máte někde napsané na papíře, moc neznamená podstatně, co si ty lidi myslí, co mají v hlavách. Ono se to někde objeví jako já nevím, politika jakosti, jo, kterou musíte mít sepsanou. Tak jestli ta politika jakosti bude stejná s tím, čemu říkáte poslání. Jo, někde to bude výstup nějaký diskuze. A vlastně to je všechno jenom, co si tak jako lidi myslí o tom, že ta firma je, že by měla být, co tam chceme dělat, co nás baví, v čem chceme být nejlepší. Takovýhle nějaký úvahy sepsaný do jednoho dokumentu, který ani nemusí být psaný. Pokud to ty lidi budou brát všichni stejně, tak je to možná daleko funkčnější, než budete mít na nástěnce napsanýho cosi, čemu se většina firm bude smát. Říkat, aha, to nám poslali z centrály nějakou pěknou blbost. Jo. To u nás neplatí. U nás je největší pravidlo, ukradne nejvíc benzínu. A to klíčové je potom nějaká shoda nebo pochopení jakoby těch společných hodnot, které tam jsou. Nejenom tak, že to někdo někde vymyslí, napíše a umístí to na nástěnku, ale že když lidi to společně tvoří to poslání a vyjde jim z toho, že klíčová hodnota pro ně je neustále se učit nové věci, takže chápou, proč to je, že když to nebudou dělat, takže ztratí nějakou dlouhodobou úspěšnost, že se musí neustále rozvíjet a vůči tomu potom se tak chovají v té organizaci. Jo? To je možná to, co tam tehdy narazilo, když mluvím o té tiskárně, protože ono to tam pak hodnotově šlo proti sobě. Jo? Tak. Dobře. A když tady nad takovým posláním uvažujeme, jako pro jaký celek by má smysl tu organizaci vytvářet? Pro koho všechno by mělo nebo má smysl takovéhle poslání mít? To z pohledu, že životě, nebo ve smyslu... Třeba, jo. Ne, ve smyslu jenom části, celá organizace. Nebo výroba a obchod, marketing, účtárna. Nebo oddělení, nebo dokonce nějaký jeden tým konkrétní, tak co bude nějaká úvaha nad tím, co vás napadá, pro jaký celek má smysl tvořit takovéhle samostatné poslání? No, ano, ale potom se ti možná vyplatí ještě zkoumat nějaké menší celky, kde má smysl ještě víc toho hlavního poslání. Ano. A zpřesnit to poslání pro nějakou část.